ad infinitum, do nekonečna. Tak se jmenuje výstava Astronomického ústavu, kterou v galerii Věda a umění zahájila předsedkyně Akademie věd profesorka Eva Zažímalová. Ústředním motivem výstavy jsou černé díry. Ojedinělá expozice přenese návštěvníky do jejich blízkosti a umožní zaposlouchat se do rentgenových vln převedených na frekvenci slyšitelného zvuku. Výstava také přibližuje mezinárodní výzkumné programy, na nichž se Astronomický ústav podílí. Například Evropské jižní observatoře, Evropské kosmické agentury či evropského projektu Strong Gravity, zaměřujícího se na výzkum právě černých děr. Výstava je k vidění v galerii Věda a umění v budově Akademie věd na Národní třídě v Praze a potrvá do 4. července.